Krásný den, milí diváci. Sledujete zprávy televize Plzeň TV. Ze studia vás vítá Štěpánka Šulanová. Frekventovaná Sedláčkova ulice v centru Plzně je průjezdná, a to od soboty 15. prosince. Skončila totiž rekonstrukce jejího povrchu. Pro řidiče to znamená změnu dopravní situace, kdy už nebude možné projet Prešovskou ulicí na náměstí Republiky. Rekonstrukce Sedláčkovy ulice začala v loni v září a vyšla na 25 milionů korun. Lidé, kteří chtějí pomáhat opuštěným a týraným tvorům z útulku pro zvířata v nouzi, mají teď novou možnost. Město otevřelo transparentní účet, na který mohou zájemci posílat finanční příspěvky útulku. Najdete ho na jeho webových stránkách nebo na stránkách Městské policie v Plzni, která ho provozuje. Tím odpadá náročná administrativa, kterou museli dárci projít, když do útulku přivezli peníze fyzicky. Doby, kdy jste u fakultní nemocnice v Plzni na Lochotině marně hledali místo k zaparkování, už jsou na dobro minulostí. Fakultní nemocnice totiž na to stávající parkoviště instalovala závory a spoplatnila ho. Bližší informace nám k tomu řekl ředitel nemocnice Václav Šimánek. Je tam vjezdová brána a výjezdová, zároveň se tam platí parkovné, nicméně první 4 hodiny jsou zdarma. Naším cílem, proč jsme to dělali, bylo, aby jsme umožnili parkování pacientům a doprovodům a to parkování, aby bylo možné v průběhu celého dne, kdy samozřejmě návštěvnost nemocnice je největší. Máme zjištěno, že i v průběhu dne se tam minimálně 2 až 3 místa vždycky najdou volná. To znamená, že nedochází k tomu, že by pacienti, kteří přijíždí do nemocnice, neměli kde parkovat a museli parkovat někde v areálu Lochotína, jakožto městské čtvrti. Každopádně jsme upravili i samotný výjezd. Když přijede klient a je do 4 hodin, kdy to parkování je zdarma, nemusí si dodávat ten lístek a ta čtečka by automaticky měla otevřít závodu. Spoplatnění parkoviště u fakultní nemocnice na Lochotině přispělo k tomu, že ho využívají jen ti, komu má sloužit. Tím se vlastně parkoviště uvolnilo a je tady dostatek místa. Kdo ho musel opustit, to nám ředitel nemocnice také prozradil. To parkoviště se uvolnilo zejména tím, že občané Lochotína, kteří bydlí v blízkosti fakultní nemocnice a pak samozřejmě naši zaměstnanci využívali to parkoviště, když ještě nebylo zrežimováno a tam blokovali místa, které jsou převážně potřebné pro pacienty a jejich doprovod. Bolevická Sokolovna byla o víkendu pro stovky lidí předvánoční inspirací. Konal se tady takzvaný rukodělný jarmark, kde se sešli řemeslníci a prodejci. Lidé tady viděli, jak se dělají například vánoční ozdoby a mohli si to také vyzkoušet. Jak to tam vypadalo, to pro vás zachytila naše kamera a vy to uvidíte v následující reportáži. Bolevická Sokolovna se o víkendu změnila v ráji řemeslníků a lidí, kteří je obdivují. Konal se tady takzvaný řemeslný jarmark. Kdo se chtěl podělit s lidmi o své umění a předvánoční inspiraci, přijel. Přijela jsem s kolekcí Vinylia In, kdy se snažím recyklovat plastové materiály nebo materiály obecně a z těchto vinylových desek vyrábím různé doplňky, tašky, stojánky. Tady mám stojánek na cukroví, jinak pro Vánoce jsem ještě připravila denim Xmas, mám tady výrobky, recykluju džíny. Prostě co mě napadne, inspirace, která přijde, tak se snažím. Navlíkám si korálky, z toho háčkuju dutinky, vánoční ozdoby mimo ně, ty jsou teďko největší hit, anebo potom korálkuju a šitý šperky dělám, anebo potom klasickou bižuterii. Dělám větvičky, paní to kompletuje dohromady, jo. Větvičky, to je specializace. Jinak tuto všechno je její království, který je nádherný, hezký, baví ji to. To je to hlavní. Hrozně mě to baví a je to pěkný relax. Zpracovávám tady výtvarnou techniku quilling, což je vlastně technika, která vznikla ve 14. století v pánských nebo mužských klášterech, který si s tím zdobili svoje, tenkrát tomu říkali výtisky nebo knihy teda. My jsme dělali hodně akcí už před minulém volebním období pro veřejnost a tam se nám začali chodit lidi s různými výrobky, které vyrábějí doma. No a když jsme zjistili, že jich hodně, tak jsme zkusili před 4 lety udělat první takzvaný rukodělný jarmark. No a přišlo hodně lidí, takže od té doby to prolongujeme, děláme dál. Teď je 4. ročník a já když to porovnám s loňským, tak je to řádově o 1/5 víc lidí. Myslím být vystavovatelů. K
Každoročně se na rukodělný jarmark přijde podívat tisícovka lidí. Máme i zpětnou vazbu, že lidi nám píšou, dělejte to, je to příjemné, je to hezké, je to oživení, tak to děláme. Z Plzně Vladimír Čermák a Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Fotbalisté Viktorie Plzeň v posledním zápase podzimní části Fortuna ligy zvítězili nad Karvinou 2-1. O výhře rozhodli Západočeši v prvním poločase, kdy se trefil Jan Kopic a Roman Procházka. Ve druhé půli snížil Balouva. Viktoriáni tak přezimují na druhé příčce tabulky. Na zápas se byla podívat i kolegyně Marie Osvaldová. A více se tak dozvíte na našem webu plzeň.cz. Já se s vámi loučím, milí diváci, zprávy jsou u konce. Vy už se ale můžete těšit na pořad Město k světu. Mějte krásný předvánoční čas.